Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našly své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. A dnes si se svými hosty budu povídat o supervizích ve školách. Vítám zde Kamilu Bobisudovou, dobrý den. Dobrý den. Kamila je lektorka, supervizorka, psychoterapeutka a krizová intervenistka. Četla jsem o vás, že máte laskavý přístup, nadhled a vášeň pro čtení a humor. Pomáhá vám humor při vašich supervizích? Já osobně považuji humor za nedílnou součást našeho života. A musím říct, že nejenom při supervizích, ale vůbec v mém životě mě humor hrozně moc pomáhá. A když už se ptáte konkrétně na tu supervizi a má-li to být k tomu tématu supervize, tak musím říct, že i když by se to možná nezdálo, tak humor někdy dokáže velmi dobře jako posunout některá témata nebo některé věci, které se odehrávají v supervizi, jsou těžký, jsou náročný, a tak když se tam trochu toho humoru dokáže dostat, tak se posuneme dál. No. Mým druhým hostem je Vladislav Ginter. Dobrý den. Dobrý den. Je zástupce manažera projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. A vy máte zkušenosti ze sociálních služeb a dalšího vzdělávání. A když jsme u těch supervizí, váš projekt se zaměřuje na společné vzdělávání, podporu pedagogů. Vy jste se rozhodli do toho projektu ty supervize začlenit. V čem vidíte hlavní přínos supervizí a proč by jim školy měly věnovat pozornost? No, primárně je to proto, že jedno z velkých témat společného vzdělávání je mimo jiné klima a kultura školy. Jo, a už když jsme ten projekt rozjížděli, nebo já když jsem do něj nastupoval, tak jsem si dost slušně uvědomoval, že my tam máme tohle téma jako vzdělávací, a zatímco na jiná vzdělávací témata, jako bych nám tam navazovali služby typu mentoringu, koučování a podobně, tak tohle, ta supervize tam chyběla. A to prostě proto, že jsem si k sociální služeb uvědomoval, jsem si, že s tím sborem by bylo dobré pracovat nejenom ve stylu podpory nějakých pedagogických technik, jo, a nejenom pomocí nějakých témat, která se týkají té výuky a těch žáků. A ten management posilovat nejenom tím, že se třeba koučuje a učí se prostě legislativa a podobně, ale že je tam potřeba dodávat nějaký ten, jakoby, něco prostě toho lidského. A ten přístup prostě jak k sobě samotným, k vlastním hranicím, k vlastním kolegům, k těm dětem, k těm rodičům a vlastně celému tomu prostředí, který se kolem té školy odehrává, takže aby jsme posílili to, co těm učitelům říkáme v rámci programu vzdělávacího klima, kultura školy. Je to hezký to vidět na slajdech, jak to má vypadat, ale to nastavení osobní a i týmový se velmi špatně dělá, pokud ten tým nemá podporu, která to umí dělat. A supervize je přesně tou podporou, která tohle umí. Mají školy o tuto službu zájem? Mají, a vlastně jeden z důvodů, proč jsme do toho projektu vlastně včlenili dodatečně, byl i ten, že některé znalejší školy tu službu jednak poptávaly, protože jak se ve školách víc a víc rozšiřuje i prostě školní poradenská pracoviště, že jo, přicházejí tam psychologové, přicházejí tam lidé prostě z jiného terénu než pedagogického, tak z těch svých praxí tu službu znají. Takže ji dokážou představit těm svým kolegům, učitelům, že by to bylo dobré, anebo minimálně ji poptávají sami pro sebe, protože v rámci školního poradenského pracoviště těch témat a složitých situací je spousta a oni vidí, že tu podporu potřebují. Takže se to rozšiřuje tímhle tím způsobem, takže jinak jsme to měli jako poptávku, takovou oťukávací, řekněme, nedalo by se, co myslíte a tak. A vedle toho jsem celkem nenásilnou cestou zjistil, že pod rouškou takzvaných expertních služeb už nám ta supervize na některých školách bez tak probíhá. Jo? A my jsme si prostě akrát řekli, no, že to je škoda,
to podporovat, ale přitom to nemít zmapováno, že právě pro jako výstup toho projektu by bylo fajn vědět, kolik těch supervizí proběhlo, jaká na co byly ty jednotlivé konzultace zaměřené, nebo ty zakázky zaměřeny, že jo, jaká je spokojenost, aby jsme vůbec mohli vyhodnocovat, dělat nějakou evaluaci těch tý konkrétní služby, že to chce dát pod hlavičku supervize jako takové a nemít to někde skryté a rozředěné prostě celou řadou jiných expertních služeb. Kamilo, vy jste supervizorka. Dokážete říct, o jakou supervizi je vlastně na školách největší zájem? Protože ta supervize může mít více podob. Mm-hmm. No, mě vlastně napadá, že asi úplně na začátek, teda, že neodpovídám hned na tu otázku, ale že je možná docela důležité říct, co ta supervize může nabíznout a vlastně od toho potom je možný jako odpíchnout to, co všechno vlastně je možné jako na těch školách realizovat, že? Protože přeci jenom asi jiné je to v nějakých těch poradenských pracovištích nebo v té sociální sféře nebo v nějaké terapeutické praxi, tak si někdy lidi neumí představit vlastně, co ta supervize může nabídnout. Supervizor je vlastně člověk, já bych ho nazvala, nebo aspoň já to tak mám, nějaký průvodce, který provádí toho člověka anebo skupinu, tým, záleží na tom, ještě můžu klidně říct, jaké ty různé typy supervizí jsou, aby se lidi uměli představit, jejich vlastně profesním životem, jejich profesním prožíváním a nezaměřuje se ani tak jako na ty vlastní techniky, když to vezmu třeba na tu školu, tak nezaměřuje se třeba úplně tolik na ten učební proces třeba a právě ty metody, které ti učitelé používají, ale více vlastně zaměřuje na vztah a to vztah učitele jako sám k sobě, vztah učitele směrem k žákům, na vůbec jako vztahy v rámci třeba celé té třídy, to možná trochu navazuje na to klima, o kterém Háďa před chvílí mluvil. A to je vlastně jako veliký téma, ve kterém ne vždycky si člověk jako dokáže sám sobě položit ty správné otázky a supervizor je ten průvodce, který ty otázky klade a vlastně pomáhá tomu člověku vlastně rozumět tomu procesu, co se tam odehrává a co se odehrává jak v něm, tak co se může odehrávat jako třeba v těch žácích, ale tak i v kolegách. A třeba manažerská supervize je, kdy takovou supervizí prochází management školy, jenom ředitel se zástupci, anebo i širší management, a tam je to potom třeba směrem k jejich podřízeným. Takže jako ten supervizor je nějaký průvodce, který v bezpečném prostoru pomáhá reflektovat lidem svoji práci, když bych to tak jako řekla nějak stručně. No a už jsem trošku jako v tomhle vstupu možná naznačila, jaké podoby, jaké formy třeba v té škole to ta supervize může mít, tak buď to je to supervize individuální, kdy se vlastně pracuje s jedním člověkem, a takže tam jako tím konečným příjemcem té supervize může být, jak jsem už jsem říkala, třeba ředitel, může tam být učitel, může tam být ten školní psycholog, může tam být, velmi často bývá i preventista, výchovný poradce, ale často bývají třeba třídní učitelé, kteří hodně jako, že pracují s klimatem, asistent pedagoga. Takže vlastně jako vidíme, že ta škála je velmi široká. No a nebo potom to může být ta takzvaná buď to týmová, anebo skupinová supervize. Možná je jaký důležitý říct, jaký je mezi tím rozdíl. Tým je prostě tým lidí, kteří pracují na nějakým konkrétním úkolu s nějakým konkrétním cílem. Týmem může být třeba ten tým vedení školy. Nebo tým, který je na tom školním poradenském pracovišti, kde bývá třeba speciální pedagog, psycholog, pak tam bývají ty preventisté a tak dál, tak jak je postaven to poradenské pracoviště. A nebo to pak bývá skupinová supervize a v té skupinové supervizi třeba já například jsem konkrétně pracovala s týmem třídních učitelů. Že se prostě na té supervizi potkávali třídní učitelé třeba druhého stupně a řešili tam vlastně svoji práci, svoji roli třídního učitele a svoji práci třídních učitelů. A bylo to primární zaměření vlastně těch supervizí. To je pak skupinová, protože každý má tu svoji třídu, ale vlastně mají společný téma, to třídnictví. Tak a já se vrátím ke své otázce. O kterou tu supervizi, jak byste popsala, ty, ano, ty co máme, je vlastně největší zájem ve škole?
No, já to můžu soudit pouze ze svého úhlu pohledu. Opravdu nevím, to by museli asi jako dodat tady nějaká ta tvrdá data. Já osobně jsem se asi nejvíce setkala se zájmem o manažerskou supervizi, to znamená z vedení školy. To asi jako primárně. A pak musím říct, že z té praxe, v momentě, kdy tam byla jako spokojenost s tou manažerskou supervizí, tak velmi často to vedení školy pak chtělo tu supervizi nabídnout vlastně vybraným pracovníkům té školy. Protože, co si budeme povídat, je to služba, která je docela jako exkluzivní ve školství. A tak ten ředitel velmi často, nebo ředitelka, abych teda genderově byla korektní, tak nabízí vlastně tuhletu službu někomu, kdo i pro tu školu vlastně nese něco, co je vlastně jako pro tu školu a pro ten rozvoj té školy důležité. Takže velmi často po mně chtěli třeba právě supervizi třeba toho širšího týmu vedení, nebo právě třeba těch třídních učitelů. Už jako nějakým způsobem jako zacílený. Občas jsem se setkala se zakázkou supervize pedagogického sboru. Tam se to odvíjí od velikosti toho pedagogického sboru. Je-li to málo třídka, umím si to představit jako supervizi celého toho sboru, kdy ten celý sbor je tým jedné školy, vejdeme se do počtu 8, max 10 lidí. A jinak supervize celého pedagogického sboru, ty čítající 15, 20, 30 lidí, to už pak není supervize. Takže ideální je ten počet do 10 lidí, aby ta supervize měla nějaký smysl. Ano. Když jste mluvila o těch supervizích třídních učitelů, kam vy můžete vlastně ty třídní učitele posunout? Můžete uvést nějaký konkrétní příklad? Tak velmi často v těchto těch supervizích jsme třeba mluvili o tom, jak oni sami uchopují svoji roli třídního učitele, svoji pozici v rámci nejenom té třídy, ale v podstatě i svoji pozici směrem k tomu, jak to mají třeba postaven další třídní. Protože každý třídní je svým způsobem velmi specifický, každý to třídnictví jako pojímá po svém. Je tam samozřejmě nějaká vize té školy, velmi často to jde od managementu, jak si představují to třídnictví, ale zase na druhou stranu se tam musí pracovat vlastně s tím lidským potenciálem. To znamená s tím, jakým způsobem s tím pracuje ten každý třídní. A vlastně na těch třeba skupinových supervizích, například jsme právě řešili to, jak já uchopuji svoji roli, kde vidím svoje třeba silné stránky a kde naopak jako cítím nějaké své nedostatky. A vlastně v rámci té skupiny se moc hezky jako dalo pak třeba i sdílet nějaké zkušenosti, praktiky a tak. A není to ten supervizor, který tam nese ty rady, ale je to vlastně ta skupina, kde navzájem si ti kolegové mezi sebou vlastně jako radí, nosí si ty recepty, jak ty věci uchopit a vlastně jako velmi často se tam objeví, pokud se podaří vytvořit dostatečně bezpečný prostor, tak vlastně prostor, protože já můžu mluvit o svých úspěších, ale i třeba nezdarech, obavách, bezpečným prostoru, s podporou toho supervizora, ale současně vlastně i s porozuměním a pochopením těch kolegů. A to si myslím, že potom jako má ten dobrý dopad do celkového klimatu a vlastně pak i té spolupráce třeba těch kolegů a i takový ty vzájemné pomoci, třeba kdy ten jeden třídní jako je připraven pomoct zase tomu druhému. A ta supervize vlastně má svůj přínos nebo výhodu v tom, že je to takový exkluzivní prostor, kdy se můžeme tomu tématu věnovat. Protože ve školách jako řešíme hodně takové ty operativní věci, že jo, plníme úkoly, učíme, že jo, pak něco někde zaznamenáváme, opravujeme a tak dále. Ale ten prostor na to, abychom si v klidu sedli a opravdu se zaměřili na nějaké dané téma a ponořili jsme se do toho nejenom z toho úhlu pohledu jako zvnějšku, ale i zvnitřku, to znamená, jak já to cítím, jak mě v tom je, mě osobně, tak tolik prostoru jako úplně není, nebo je to spíš výjimečně, když se to tam objeví. A to ta supervize nabízí. Ta nabízí ten exkluzivní prostor těmhle těm procesům se věnovat. Já bych jenom doplnil ještě k tomu, k té otázce, o co je největší zájem. Tak jako my ještě nejsme zdaleka tak daleko, aby jsme si mohli dovolit nějaký komplexní vyhodnocení.
ale spíš bych mluvil o tom, že se potvrzují nějaké předpoklady, co jsme jako měli, nějaká očekávání v tom smyslu, že co tak to průběžně, a mluví o desítkách škol v tuhle chvíli, jo, ale to už není nějak extra velký vzorek, ale potvrzuje se, že právě ty, o čem mluví kolegyně, že výhodou té supervize je takový to, že opravdu může reagovat na ty opravdu dané aktuální potřeby. Jo, že vlastně je to poměrně volná disciplína, co se týče té tematiky, kterou může uchopit, a ty školy si umějí říct opravdu o to, co zrovna potřebují. A my jsme původně měli taková očekávání, že někde si asi pravděpodobně budou chtít ošetřit to školní poradenské pracoviště, někde možná to vedení. Možná, že se k tomu pak někdy přidá nějaký ten učitel. Ale vlastně se ukázalo, že hned během prvních pár zakázek, že máme všechno. Jo? Že máme jak školní poradenské pracoviště, tak vedoucí pracovníky do toho zapojení, tak i prostě vychovatelky z internátu, co v té škole náleží. Že jo? A což je vlastně úplně skvělá zpráva, že jakmile se ta služba představí, domluví se to, co opravdu ta škola aktuálně potřebuje řešit, a sedne si to, tak to nemá vlastně nějaký jasný hranice. Tím, co třeba mentoring v našem projektu minimálně má hranice. Je to prostě pro pedagogy, je to prostě pro jejich potřeby, co by těch učitelů, působení ve třídě a podobně, koučování zase pro ty jenom vedoucí pracovníky, a je to zaměřené na to řízení té školy. Jo? A ta supervize dává velký prostor, jak velmi důležitý a pro všechny, nebo pro ty zainteresované osoby, zásadní otázky si vlastně řešit tom právě to bezpečným prostředí rychle a hned. Ano. Napadá mi hned k tomu krásný příklad. Jste po mně chtěli nějaký příklad z praxe, tak jsem si vzpomněla. Úplně to, tady to propojení nádherně se projevilo v jedné supervizi, kterou jsem jako vedla, kdy pak jsme to nějak zpětně reflektovali, a tam šlo o žáka prvního stupně, který měl asistentku na sebe napsanou, a udělali jsme supervizi takovou, že vlastně v tom modu supervizním se potkala ta třídní učitelka, pak v té třídě, protože to byla nějaká třetí třída, tak tam učila ještě nějaká jazykářka, takže paní učitelka, co učí jazyky, byla tam ta asistentka, a přizvali jsme i právě vychovatelku ze školní družiny, protože ten chlapec chodil do družiny. A vlastně jsme řešili takovou, říká se tomu případová supervize, to znamená supervize zaměřená na konkrétního žáka, a vlastně všichni lidi, kteří s ním jsou v nějakým kontaktu, a ještě tam byla vlastně jedna paní učitelka, která tam vedla kroužek, že jako neučila v té třídě, ale on chodil na nějaký aktivity, a vlastně všichni jsme se sešli a dívali jsme se vlastně na toho žáka takovým tím trošku jako jiným úhlem pohledu, než že by se jenom předávaly ty informace a možná jako podle toho, co nám teda radí z té poradny, že máme dělat, ale opravdu, jak já to prožívám, jak mě je vlastně v kontaktu s tím žákem, jak vlastně můj přístup, a každá z nich byla, že jo, jiná, tak jak můj přístup ovlivňuje vlastně i třeba jeho pohodu, to, jak se cítí, nebo naopak jako jeho nastavení, když je takové, tak jaký to má dopad třeba do naší práce. A bylo to vlastně takhle jako hodně komplexní, a nebylo to jenom učitele nebo jenom asistenti, že se to vlastně takhle jako propojilo, a bylo to zaměřené na konkrétního žáka. Jako, takže i to může být, že to nemusí být jenom ten tým jako těch pedagogů, asistentů nebo to poradenské pracoviště, ale může to být všichni učitelé a další pracovníci, kteří pracují s jedním třeba konkrétním žákem. Nebo se třeba dělala supervize na konkrétní takzvaně problémovou třídu. Jo? Problémovou, já vždycky nemám ráda to slovo, ale že je otázka, co zatím máme schovaný. Tak se sešli učitelé, kteří v té třídě učí. A hledalo se společné řešení toho, jak to udělat. A vlastně jim vyhovovalo ta pozice toho supervizora, že to nebyl nikdo jako zevnitř té školy, takže moje otázky byly velmi vlastně takové někdy možná naivní, ale někdy přinesly prostě úplně jiný úhel pohledu na tu danou věc, a ty lidi mě nevnímali jako někdo, kdo by třeba, kdyby to někdo z vedení, tak by to vnímali jako, že musí naplnit očekávání toho vedení, jo, co mají odpovídat, ale když jsem si s nima vytvořila, doufám, že bezpečný vztah, tak dokázali i otevřeně mluvit i, jo, o svých selháních třeba v té třídě, co se jim nedaří, ale pak jako na tom jsme krásně pak jako budovali, co by se dalo udělat, jak by jsme mohli ty konkrétní kolegy třeba podpořit a jak teda jako pomoct té třídě, aby a všem těm žákům a i těm učitelům v tom výsledku,
aby se jim dařilo líp. Takže vlastně ovlivnit to klima té třídy. Tak to jsou příklady konkrétní, jako třeba zakázek, který jsem měla, který jsem úplně konkrétně třeba řešila. Jo. Bych vlastně chtěl ještě doplnit na to ze své zkušenosti, že ty právě tyhle ty případy, kdy vlastně se jakoby na první pohled řeší jakýsi sdílený problém, jo, můžou vést i k něčemu vlastně dlouhodobýmu. Ono totiž takhle se vlastně nejlíp nastavují procesy zdola. Že to není tak, že někdo nahoře rozhodne, tuhle věc prostě budete řešit tímhle způsobem, anebo si necháme poradit od poradny, anebo od mentora, nebo od někoho a jak on řekne, tak to, nebo se pozveme experta a ten posoudí a řekne, ale takhle si ty lidi to vlastně domluví sami a je to mnohdy mnohem cenější a udržitelnější, že jo? Protože je to jejich, je to prostě jejich proces, jejich domluva a to, co se podařilo v případě toho jednoho žáka, je velká šance, že se bude dařit i v případě jiných, třeba v rámci jiných problémů nebo otázek, které prostě jsou potřeba řešit, ale už budou na sebe navázaný a budou, jakoby, něco se tím vlastně naučí, že to není jenom o tom aktuálním sdílení a foukání si třeba na ty ranky, jako, jo, ale je to o tom, že se i něco buduje, což je zase další prostě velmi cenná věc. Ona se tím určitě i podpoří nějaká komunikace v tom týmu do budoucna, není to jenom o tom jednom problému. Vy jste, Kamilo, ale naťukla další velmi zajímavou otázku a to je vedení a supervize. Kdy vlastně vedení má být součástí té skupiny supervizní, kdy to může být ku prospěchu nebo to naopak může dělat problémy? A já bych možná úplně na začátek řekla jednu, než odpovím, jednu zásadní věc. A supervize jako jakýkoliv jiný sdílení, protože supervize je jako součást toho procesu sdílení, je věc, kterou nemůžeme nařídit, kterou nemůžeme, to, na to patří k tomu vedení, že to není možné jako úplně direktivně nařídit, tak teď se podrobíte supervizi a bude to skvělý. To vůbec tak nejde, protože ty lidi musí chtít. Někdy je tam třeba přítomná velká obava, ale když třeba pak získají tu důvěru, pak získají teda odvahu jít do třeba toho supervizního procesu, tak pak už se toho nebojí, ale je fakt, že i ten název supervize nezní úplně tak, jo, lidi si říkají, nějaká kontrola, inspekce, něco takového, takže ten termín není úplně šťastný, ale zase jako proč volit jiné pojmenování, když prostě víme, a tu supervizi prostě desítky let jako používáme jako v jiném prostředí a v jiném kontextu, tak proč to nepoužít pro školu stejně. A teď k tomu managementu. Tam je to tak, že musím říct, že strašně záleží na tom, jak je vlastně v té škole jako nastavený to klima a potom taky asi bude záležet i na tématu, které se řeší. A například, když jsem zmiňovala tu manažerskou supervizi, kdy se sejde tým vedení, no tak tam ten ředitel musí být nezbytnou součástí, protože to by jinak jako nemělo moc smysl. A v tom týmu do toho prostě patří. A tam je teda role toho supervizora, ale v tom supervizním procesu vlastně umožnit všem těm členům, aby se cítili rovnocenní. A o to se musí postarat ten supervizor. To jako, tak jako, to, tak, to je jeho zodpovědnost. A když se to nedaří, což se taky stát může, když ten ředitel, a můžeme tak být nastaven, že ředitelé jsou různí, někdo je víc direktivní, má to tak víc postavený, tak tam třeba potom nemusí být úplně zrovna jako šťastný volit jako nástroj, jo, jako nějakého rozvoje a podpory těch lidí supervizi. Jo, tak to zase jako je dobrý si říct, že ne vždycky se to úplně hodí, jo, správný nástroj na správnou věc. A když budeme mluvit o tom týmu, tak tam docela často to bývá tak, že ten manažer nadřízený, a to nemusí být jenom ředitel, to může být i zástupce, v těch běžných tématech, který ty školy řeší, nebývá přítomen a je naopak dokonce důležité, aby nebyl přítomen. Protože ať si myslíme, co myslíme, tak v momentě, kdy tam ten nadřízený pracovník je, tak ty lidi, i když jsou velmi otevření, tak mají podvědomně pořád to, že
ředitel anebo vedoucí pracovník má taky mimo jiné kontrolní funkci. On je má kontrolovat. A oni, když mají pak přijít s tím, že fakt jako něco neumí, nebo se jim něco nedaří, nebo se už si v něčem nejistí, tak jak můžou bezpečně tohleto sdílet? Těžko, jo? Prostě pořád se budou kontrolovat, co říkám a co na to, a jak se na to ten šéf tváří, že jo? Jo, takže tam ten vedoucí pracovník nepatří. Ale například zažila jsem, vlastně, jak se říká, tu případovou supervizi, kdy jsme taky jinýho žáka, já jsem řekla ten jeden příklad, jinýho žáka jsme řešili a tam ta paní ředitelka toho žáka taky učila, tak tam na té supervizi ale přítomná byla a protože v tom, v té škole, a troufla jsem si to, vlastně jsem to neviděla vůbec jako konflikt, byla obecně taková hodně jako vstřícná, sdílející atmosféra, klima takovýhle přívětivý. Ale i ten sbor byl zvyklý hodně jako věci sdílet a komunikovat, tak vlastně vůbec nebyl problém, že ta paní ředitelka na tomhletom setkání byla přítomna vlastně v roli ale učitelky. Jo, že tam nebyla jako za tu ředitelku jako učil. A šlo to. Ale jako na to asi nedám dopředu úplně jednoznačný jako návod, kdy ano, kdy ne. Asi je to podle toho vyhodnocení té situace a to, té znalosti té školy. Nicméně, měla bych říct jako konkrétně nějaký to, na standardní supervizi týmu vedení nepatří. Tak, když bych to měla jako zavřít, jo? Děkuju. Tam vlastně na osobnosti nebo na posouzení toho supervizora závisí hodně věcí. On musí být dobrý psycholog, umět pracovat s osobnostmi v tom týmu, aby se vůbec otevřeli, protože věřím, že pro mnohé pedagogy to není úplně jednoduchý se začít otevírat. Není to běžný v našem prostředí. Takhle se tak sdílet. Jak si má ředitel vlastně podle čeho vybrat supervizora? Jak, co vlastně by měl supervizor umět, na co... co opravdu je jeho hlavním takovým posláním, co by měl umět, bez čeho by to nešlo. Já vlastně použiju paralelu pro tu školu, jo? Protože já vždycky, když školím učitele, ředitele a tak, tak vždycky říkám, že to tím nejsilnějším nástrojem, který vy učitelé máte, je vaše osobnost, vy sami. Pak jsou ty další věci. A to samé platí i pro toho supervizora, proto jsem si tohleto jako použila. Že vlastně hodně záleží na té osobnosti, na tom, jaký ten člověk je. Takže když bych měla dát jako první radu, tak když si budu zvát jako ředitelka supervizora, tak možná dám opravdu na, to, na ten první dojem nejdřív, jakým způsobem na mě ten člověk působí. Jestli jako je to člověk, který ho vůbec do té školy chci pustit. Jo, že tak to je možná taková odpověď, kterou jste nečekala, ale prostě to tak je. Ta důvěra je tam velmi důležitá. A pak, ale samozřejmě, to druhá věc je, že se budu zajímat o nějakou jeho odbornost. Takže tam já bych si pustila člověka, který má opravdu nějaké doložitelné vzdělání. Očekávala bych od supervizora každopádně supervizní výcvik. Já bych očekávala i nějaký psychoterapeutický výcvik, protože psychoterapeuté umí pracovat opravdu i jako s těžkými tématy v osobnosti člověka a jakože se to může vlastně potom v té skupině prostě stát a ten supervizor v tu chvíli musí být opravdu být schopen ať už tím týmem, anebo někdy i s jednotlivcem pak následně pracovat, jo? Protože i v té supervizi se může stát, že se otevře něco, co třeba si ty lidi ani dopředu neumí představit a pak my tomu říkáme odborně, musíme toho člověka anebo ten tým ošetřit. A to umí jenom člověk, který proto byl nějak vzdělán, to znamená, že prošel teda i nějakým výcvikem. Takže to by bylo to, co by mě zajímalo a pak by mě samozřejmě i zajímalo eventuálně nějaké zkušenosti. Ale zase tím nechci jako zavřít cestu jako supervizorům z jiných oblastí, který by se chtěli pustit do školy, jakože to, ale tak dobře, když nemá praxi ze škol, jo, já třeba můžu říct, jako ve kterých školách jsem pracovala, můžu dát třeba kontakt na vedoucí pracovníky nebo vedoucí školních poradenských pracovišť, se kterými třeba už jsem byla v kontaktu, aby se třeba ten ředitel, ředitelka doptali
na nějaké reference, ale tak i kdybych si zavolala třeba někam, kde ten supervizor už pracoval a bylo to třeba i sociální sféra, tak přesto všechno mi tam pravděpodobně ten vedoucí řekne, jak třeba s tímhle člověkem byli spokojeni, že jako nutně nemusím trvat na té praxi v tom školství. I když já sama musím třeba říct, že jsem ráda za svoji vlastní praxi pedagogickou, kterou jsem v dávných dobách taky na školách měla a občas jsem schopná to i zúročit. Takže je to pro mě výhoda, to vím, že to tak jako je. No, já už jenom dodal, že my jsme vlastně, když jsme zaváděli supervizi, tak jsme se inspirovali projektem, který se jmenoval Kypr, a který vlastně zaváděl supervizi do školní poradenských zařízení. A mně se to tehdy velmi líbilo právě proto, že tam nebylo bazírováno na něčem specifickým pro vzdělávání. Jo, prostě bylo to supervize, převzalo to vlastně supervizi tak, jak je zvykem ji využívat v pomáhajících profesích. Vlastně i s tím dovětkem, no, ona vlastně učitelství je de facto taky vlastně pomáhající profese. Ale taky vlastně ten materiál pro ten projekt vytvářel kolega, který vlastně jako působí v Českém institutu pro supervizi, který, pokud vím, ono je několik těch asociací, ale mám pocit, že ten má zrovna, tenhle institut má nejpřísnější ty podmínky, aby jako tam supervizor mohl jakoby být přijat za plnohodnotného člena, anebo aspiranta, ale pak má zase dobrou supervizi, supervize, právě proto, aby jako i během té aspirantury na to přijetí vlastně odváděl dobrou práci, takže to je takové bezpečné, že ne úplně každý musí mít certifikát, ale když má ten dobrý backup prostě ze strany nějaké zavedené instituce, tak vlastně ta důvěra je asi možná, protože pro ně je dost velmi podstatná i ta životní zkušenost. Jo, oni by asi úplně mezi sebe nepustili nebo nedoporučili by člověka, který má sice jako 5 terapeutických výcviků a já nevím kolik diplomů, ale přitom mu bylo třeba 27 a vlastně do teďka bych jenom chodil po kurzech. To je prostě, jo, vždycky tam chtějí nějakou praxi, že jo? A samozřejmě, že když je to ta pedagogická, tak je výhodou, ale rozhodně bych to neviděl jako podmínku. Jo? Naopak třeba i když to ještě vezmu z koučování, které taky jako nabízíme a absolvoval jsem koučovací výcvik, tak tam je vlastně takovou zásadou, že ta odbornost toho člověka se do toho vůbec nemá vnášet. Tam je to takový striktní koučování, že vlastně ta expertíza vůbec do toho nesmí vstupovat, že tak supervizita tak přísná asi není, ale prostě ten vklad toho člověka je právě v té osobnosti, v té osobní zkušenosti, profesní, lidský, jo, a ta je prostě cenná bez ohledu na to, jestli se týká školství nebo ne. Jaké podmínky by škola supervizorovi měla poskytnout, aby ta supervize vlastně byla co nejefektivnější a úspěšná? A nebo co vlastně může zamezit té úspěšnosti ve školách? Setkala jste se třeba někdy s něčím, že ta škola vám neposkytla takové podmínky, aby vy jste mohla pracovat? To mám rychlou odpověď. Pokud neposkytla podmínky, tak jsem tam nepracovala. To říkám na rovinu. Tak jaké jsou ty podmínky, které potřebuje? Já myslím, že vždycky ty podmínky, víte co, vlastně supervize je služba, když to tak jako zjednoduším. To znamená, že tam se vždycky jako domlouvá, v jakém kontextu, na co vlastně ta služba je najímaná, co se vlastně od toho očekává. A v tu chvíli ten supervizor, nebo je to na tom supervizorovi, aby on si domluvil to, co vlastně pro to potřebuje. Když bych řekla, ty nezbytné podmínky jsou, aby ty lidi, abychom měli nějaký klidný prostor, aby tam byl ten přijatelný počet účastníků, takže nepřistoupím na to, že budu dělat supervizi 15-20 členýho týmu, protože pak to není supervize. Vzdělávání ano, klidně, ale supervize už by v tomhle kontextu neprobíhal. Aby to bylo teda možná v čase, který je pro ty lidi nějak přívětivý. Ale zase já jsem se třeba potkala s tím, že když opravdu ten management chtěl pro některý ty lidi opravdu tu supervizi nabídnout, tak a já jsem třeba fakt jako mý časový možnosti jako úplně neumožňovali třeba přijet v tu chvíli, kdy jim se hodilo, tak když chtěli, tak vždycky jako zařídili i třeba nějaký vykrytí nějakého člověka, tak, protože třeba když si vezmete, vychovatelka je odpoledne v družině, zase paní učitelky dopoledne učí, jo, tak najděte nějaký čas, který je vhodný, ale když člověk chce, tak to vždycky jde, si myslím, jo. Takže je to jenom o tom jako fakt se domluvit a zase jako já si troufnu říct, že pokud ten supervizor
je erudovaný, tak si umí ty podmínky jako dobře vyjednat. Je to vlastně, namluvíme o kontraktu, vlastně domluvám si kontrakt, jako na co jsem jako nasmluvaná, co se ode mě očekává a jestli já jsem schopná to nabídnout. A pokud ne, tak ta domluva prostě neklapne. Ale já teda musím říct, že jsem se vždycky domluvila vlastně. Já nemám zkušenost, jako že by... Jo, třeba jsem odmítla, jo, řekla, chtěli bychom supervizi celého pedagogického týmu. No tak jsem vysvětlila, že to možná není. Tak, ale to jsme si jenom vysvětlili, to nevnímám, jako že bychom se nedomluvili. Tak. Stalo se vám někdy, že se věci, které se řekly během toho sezení týmu, vynesly ven, což se vlastně, že se poruší ty pravidla toho bezpečného prostředí? Stává se to? Ano, řeknu to na rovinu. Občas se to stane. Stávat by se to nemělo, ale ten supervizor prostě to nezajistí. Jo? Tam je to takhle. Já musím za sebe říct, že se mi nikdy nestalo, že bych já vynesla něco někam, kam nemám. To je prostě pro mě tak absolutní tabu a asi to mám i z té psychoterapeutické praxe, prostě, nebo z krizově intervenční praxe, to prostě tak je. Takže to se stát nemůže. Občas se mi stalo, že vedení tak jako nenápadně vyzvídalo, ale to já mám už úplně od samého začátku domluvený tak, že, a to rovnou říkám, že cokoliv zazní v tom supervizním prostoru, tak já dál nezděluju. A já se musím jako přiznat, ale možná je to taky tím, který ředitelé si objednávají supervizi, že velmi často, když jim prostě řeknu, že aby počítali s tím, že ode mě nic neuslyší, tak oni to automaticky berou, že jo, že jako to respektují a vlastně nějak to nemají tendenci porušovat, čehož si teda hrozně vážím. Ale občas se stalo třeba, když jsme pak nějak mluvili, takže tak jako naťukli, ale tak to jsem vždycky řekla, že tohle bylo na supervizi, takže ne. Takže tohle hlídám. Ale za ty účastníky, za ty nezodpovídám. No. A samozřejmě, že si to vždycky dáváme jako pravidlo, vždycky to ty lidi jako ví, ale nakolik to udrží, to už... A když během supervize vznikne nějaký problém, nebo vyplave na povrch nějaký problém, který by ale vlastně ten ředitel nebo vedení mělo znát. Jak potom postupujete? Jak s tím pracujete? No tak já většinou s tím pracuju tak, že když opravdu jako skupina usoudíme, že to vedení by to mělo vědět, tak já pak posiluju kompetentnost těch lidí, kteří v té skupině jsou, aby o tom dokázali s tím vedením mluvit. Že to není nic, jako tak, když jsme všichni na jedné lodi, že jo? Tak jako pokud máme nějaký jako problém, který potřebujeme, aby teda do toho se vedení zapojilo, tak je vedu k tomu, že je to ale jejich zodpovědnost, že to není zodpovědnost toho supervizora, aby to přenášel. A pak se bavíme o tom, jakým způsobem, a třeba i fakt jako, jakým způsobem, případně jakými slovy by bylo dobrý tohle téma otevřít. A individuálně, anebo na společné poradě. Jak to bude bezpečný zase naopak třeba pro to vedení, tak aby třeba z té supervize nějaký ten výstup teda šel dál. Jo, takže tohle zase jako, taky jako ošetřím tak, aby to teda tam nezůstalo nějak viset jako problém, ale aby se s tím nějak dál nakládalo. Ale je to vždycky na zodpovědnosti té skupiny. Ty supervidovaní jsou svéprávní lidé, takže zodpovídají za své kroky a za své činy. A zase supervizor není ale ten kontrolor nebo ten, já nevím, dráb, aby já, když prostě příště přijedu a máme další třeba setkání, tak se jich třeba zeptám, tak jak to dopadlo s tím ředitelem? A oni mi řeknou, no my jsme za ním nebyli. Tak já jim to nevyčítám, jo? To není takový, jako jak to, že jste za ním nebyli, jo? Nebyli. Aha, tak co vám bránilo v tom, že jste za ním nešli? Jakože spíš jako mě zajímá, co se v nich odehrává, že třeba nesebrali tu odvahu, i když to pro ně bylo vážné téma, kterému jsme věnovali nějaký čas, že nedokázali jít dál. Tak co třeba v jejich osobnostech tomu brání, nebo kde je to úskalí? Čeho se tak bojí, že třeba nedokáží s tím problémem jít dál? Jo, takže, ale nejsem ten, kdo by jim říkal, jak to, že jste to neudělali, nebo ty, měli jste to udělat, to ne. V poslední době se spousta věcí odehrávalo online. Měli jste i online supervize a co si o tomhle způsobu supervizí myslíte? No, to je velký téma.
Vlastně první, co jsem řešila, byly vůbec terapie a vlastně, protože nejdřív se supervizor rušili, pak se zjistilo, že to bude trvat dlouho, takže se začalo řešit. Tak moje osobní zkušenost, zase možná, že někdo bude mít jinou zkušenost, moje osobní zkušenost, že individuální supervize online je v podstatě velmi srovnatelná s individuální terapií online. A nějak jsme se už naučili s tím pracovat a myslím si, že je velmi efektivní. Jako že nechci říct, že je úplně srovnatelná jako osobní schůzka, ale jo, jako dá se velmi dobře realizovat. Zažila jsem pár týmových supervizí a zjistili jsme, že to nefunguje, když je každý u svého počítače. Dá se to, jediný, kdy to fungovalo, aspoň trošku, byly klasický případový supervize. Prostě řešil se klient, žák třeba. Tak tam jsme dokázali jako nastavit, nazbírat nějaké podněty, ale nebylo to tam tolik už jako o té osobnosti těch učitelů, protože ono přece jenom... Když tam nemáte vedle sebe ty kolegy, tak ta dynamika najednou se tam ztrácí a nebylo to tak efektivní. Aspoň teda z mýho úhlu pohledu. Možná, že někdo z kolegů supervizoru bude mít jinou zkušenost, ale na individuální supervize v pořádku a na ty týmový, tam mi to fakt nevyhovovalo. Ještě jsem zažila teda jednu a ta byla teda docela dobrá a to byla taková, byly tři, který seděli v jedné místnosti a já teda jako na té, protože to šlo tak udělat a já jsem byla teda na té druhé straně, tak ta taky jako nějak proběhla, tam mi přišla, že byla ještě docela efektivní, jako oni byli jako spolu a já ten supervizor teda trošku mimo, tak to jako relativně šlo, jako když jsme to pak reflektovali, tak to přineslo to, co od toho očekávali, ale... Já třeba pak už jsem to spíš, já jsem to odmítala, já už jsem pak říkala individuální supervize ano, týmová supervize ne. Ale to je za mě. No, moje jako zkušenost. Já nemám moc co dodat, já jsem jenom takovou hypotézu, že si dovedu představit, že to nemůže moc dobře v případě supervize fungovat, protože tam je opravdu extrémně důležitá ta chemie. Jo, mezi těmi lidmi. A to, že ten případ, že ty, aspoň ty učitelé, když byli spolu, tak že to aspoň částečně fungovalo, tak to asi tím, že právě mohli být spolu a možná ten supervizor opravdu je spíš takový ten, jako, ten průvodce nebo takový mediátor, co si tak monitor zároveň, že, tak, jako, tak asi nevadí, když kouká z monitoru tolik. No, ale v této souvislosti jsem chtěl říct, že nicméně tam prostě stejně musí fungovat i na tu dálku něco, ale že někdy mají právě jako lidi třeba i strach z toho, že nebo mají nějakou blbou zkušenost s jedním konkrétním supervizorem nebo mentorem a už mají pocit, že ta služba prostě není pro ně. A jenom si to říct, že vlastně takým tím základním pravidlem pro všechny tyhle ty typy služeb je, že to, že si nesedneme s tím konkrétním člověkem, že to není žádná prohra, že to je úplně normální, nemusím si sednout s psychoterapeutem, nemusím si sednout prostě se supervizorem a je naprosto legitimní si říct, no, nějakou nám to nešlape a zkusit někoho jiného. A když je to opravdu profík, tak naopak jich doporučí, kdo by mohl být hodnej, jo, kdo by třeba, když se seznámí s tou skupinou, vlastně nikdy, zvlášť když ta organizace nebo ten tým prostě vstupuje do těch supervize vůbec poprvé, nikdy to ty lidi vlastně neabsolvovali, tak je vlastně i žádoucí, aby si klidně vyzkoušeli víc těch supervizorů, aby se prostě vlastně zjistili, jaký ten styl jim vyhovuje a oni když teprve, a nedá se vlastně moc dopředu většinou ta zakázka jakoby mě přesně domluvit, když ta zkušenost není, protože i na, ten tým teprve na té supervizi zjistí vlastně, jaký je, jak jim jde mluvit o těch konkrétních věcech. A že prostě pak před časem si uvědomí, no na to my potřebujeme třeba jako většího ranaře, nebo na to naopak potřebujeme nějakou hodnou starší paní, která nás bude mazlit, jo, a prostě je to úplně v pořádku, prostě, jo, to jako, ale to opravdu nezjistíte, dokud v tom nefungujete a v rámci celého toho týmu, no. A definitivně to nezjistíte online asi. Ano, souhlasím. Tak můžeme jenom doufat, že toho online bude čím dál méně, obzvláště v těchto službách. A ve školství obecně. My si teď povídáme o supervizí, zní to skvěle, může to posunout spoustu učitelů, týmu, managementu. Jak má postupovat ředitel, který nás poslouchá, nebo třeba i učitel, který ho to zajímá a přišel by za svým vedením školy, že by rád něco takového absolvoval, kde je možný najít supervizora, na koho se může škola obrátit, kolik to vlastně stojí.
To asi je hlavně na tebe, Vládě. No. No, tak jednak asi ten úplně nejzákladnější, nejdostupnější nástroj, který je škola momentálně k dispozici, jsou takzvané šablony. Má to ale své úskalí, protože tam jsou nějaké limity a nějaké věci, takže třeba z dlouhodobého hlediska je to možná dobrý na tu ochutnávku té služby, ale není to asi úplně nástroj na nějaký opravdu skutečně dlouhodobý, flexibilní právě vyhovování těm potřebám. Jo? Je to takový, že na rozjezd dobrý, podobně funguje ta supervize ostatně i v našem projektu. My jsme se tam taky dali nějaký limit daný rozpočtem, omezením časovým a podobně, protože vlastně náš projekt končí vlastně v tomto roce a to ještě je prodloužený, původně měl končit dříve. Takže podle toho se nějak udělali ty, nastavili ty rozpočet a kapacity, podobně to mají ty šablony a je to prostě taková, je to prostě, a je potřeba takhle brát ty projekty, což vlastně šablona je taky takový svého druhu vlastně projekt. A je potřeba je brát, že to je skutečně brána k něčemu, že je to prostě jakýsi jako základ, ochutnávka a že dlouhodobě tyhle věci prostě je potřeba řešit neprojektivním způsobem. A jedna z těch možností je samozřejmě primárně asi dobré tohle řešit se zřizovatelem školy. Jo? Prostě aby si zřizovatelé uvědomili, že ta škola třeba v některých případech, ona spousta zřizovatelů je jako už dneska velmi jako při věci, ale jsou stále ještě bohužel i ty případy, že si představují tu školu jako ten barák prostě, jo? Že to je ta střecha, ty okna, ty dveře, ty lavice, ale to podstatné je uvnitř, jo? Podstatné jsou ty lidi a že, jako, že udržovat vlastně tu školu v chodu a kvalitně není jenom o té údržbě těch věcí, ale pro udržběno o péči, o ty lidi a že tohle je jedna z těch služeb, které právě pomáhají těm ty péči o ty lidi. To nejcennější, co ta škola má v těch učitelích, jo, takže, a vychovatelích a tak dále. Takže prostě, když je o ně dobře postaráno, což ta supervize pomáhá, tak samozřejmě ta škola funguje pak pro toho finálního cílového klienta lépe a to jsou ty děti. No takže to je vlastně jako ta jedna cesta, další cesta a samozřejmě školy si vlastně dokáží některé i vytvářet svoje vlastní jako nějaké projekty, třeba i dlouhodobé, takže z těch zdrojů, jako, ne že by byly na každém rohu, to samozřejmě není to úplně jednoduché, ale naštěstí asi co je nejlepší, a tam třeba i náš projekt může fungovat jako zprostředkovatel informací, asi nejlepší je, když se prostě ta škola zeptá jiné školy. Jo, když prostě někdo bude mít zájem o supervizi, tak ještě lepší, než volat nám, tak jak co si o to myslíme, nebo tak na základě tohoto podcastu třeba zavolat nám, dejte nám tip na školu, kde to funguje, my to chceme slyšet přímo od nich, ať se to ověří, že jo. A tam se prostě můžou domluvit nebo i zjistit ty možnosti, jak to ta škola udělala, že například v případě našeho projektu, a co aspoň jsem také naposledy slyšel při nějakém společném setkání s našimi supervizory, tak vlastně větší část těch škol, které jsou v tuhle chvíli zapojené do toho projektu, tak už dopředu si vlastně jakoby rezervuje ty naše supervizory nad rámec toho, co my jsme schopni jim zaplatit. Čili to znamená, že si dokázali ty prostředky zajistit a plánují tu spolupráci dlouhodobě, což je taky důležitá věc. Ta supervize, aby měla opravdu smysl, tak je dobré, aby byla dlouhodobá a pravidelná. To ještě dneska nezaznělo. Jo. Je to tak, že opravdu je tam dobrý nějaký dlouhodobý plán, že si prostě ta škola řekne a my prostě potřebujeme supervizi já nevím, 4x, 5x do roka minimálně, k tomu prostě jako tady musí být dispozici třeba i ta individuální a říct si třeba jasně, dá si i strop, prostě přece jenom nějaké peníze to stojí, že jo, to nechám tady odborníci říct, kolik taky to běžná ta sazba. To je smluvní. No, to je smluvní. Jo. A je to záleží taky supervizor od supervizora. My přesně. Třeba v rámci našeho projektu platíme takovou, jako řekněme, průměrnou částku, ale nebudu ji taky radši sdělovat, ale není to tak, že nebavíme se o řádech jako prostě 10 000 za jednu supervizi, je to prostě jako kdo někdy čerpal nějakou expertní službu a podobně, tak si ty sazby dokáže asi představit a no a ale co je důležité, že to opravdu je potřeba mít naplánováno, mít to jako opravdu věc, která je k dispozici, ne nahodile a nejenom na základě nějaké jedné kauzy. Proto kauzy je dobrý už toho supervizora mít, aby právě to znal,
je to určitě lepší a bezpečnější, když pokud se řeší vážnější problém, aby tam šel člověk, který to prostředí zná, zná se s těmi lidmi a opravdu se mohl jít přímo k věci a nedomluvila se prostě složitě zakázka. To prostě pak, ne, že by to nemohlo fungovat, ale samozřejmě se zdržuje ten proces. Každá škola, která má tyhle odborníky, nejenom supervizory, ale jiné, nějaké způsobem dlouhodobě nasmlouvané, tak je samozřejmě ve velké výhodě ve chvíli, kdy potřebuje řešit něco důležitého. Třeba jedna z mých zkušeností, ještě to bych možná teda dodala, jedna z mých zkušeností je tak, že mám některé školy, se kterými já osobně spolupracuji dlouhodobě. Nemáme to úplně nastaven, takže máme nastavený pravidelný supervize, ale já už tu školu znám. Znám vlastně většinu, nebo skoro všechny pedagogy, pokud se tam někdo zrovna nevyměnil. A je to postaven tak, že já třeba poměrně pravidelně pracuju s vedením školy, ale když se objeví nějaký právě případ, tak tam jdu a řešíme to. Ale nejsem pro ty lidi cizí člověk. Prostě dojíždím tam už nějakou dobu, opakovaně, třeba 3, 4, 5 let, jo, že s nima spolupracuji. Měla jsem třeba pro ně, když jeli na nějaký výjezd, tak jsem pro ně udělala nějaké vzdělávání vedle toho třeba, takže mě jako poznali ještě třeba v jiný roli. A tak mám pár škol, který si mě takhle jako drží jako svýho supervizora, takzvaně na zavolání, když je nějaká věc, kterou potřebují řešit. Ale samozřejmě tam teda do toho padá to, že s nima průběžně, většinou s vedením, anebo se školním poradenským pracovištěm, průběžně pracuju. Tak to jenom mě připadá jako ještě návaznost na tohle, jo? Že to teda nutně nemusí být 4, jako je to v sociální službě, já tam to mám stanovené striktně 4x nebo 5x do roka prostě. A je to každý rok furt stejně, jo. Tak v těch školách je to trošičku volnější, takový protože to není svázaný standardy, že jo. Ano. Tam je to volnější, tam je to na té domluvě. Já vám moc krát děkuju za zajímavé povídání. Doufám, že se tím nechá někdo inspirovat a supervizi vyzkouší i na vlastní škole. Moc krát děkuju Vláďovi Kintrovi a Kamile Bobisudové. Děkuju za pozvání. Já se loučím od mikrofonu a budu se těšit při poslechu dalších dílů podcastu Zapojíme všechny. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.